To mě bylo jasný, že máš něco takového vy... Hola, hola, já jsem Vexina, já vás vítám u tohle v názory Counter-Strike Global Offensive, neboli CSGO. Ano, nečekal jsem, že bych tady to video někdy natočil, ani že bych tu hru zapl, ale je to tak. Takže, kdo má rád CSGO, užívejte, já to vykucovat a pojďme na video. Když tu není Sebasík, tak jsem v těch modech celkem zmatený, zápas je připraven. Děkujeme. Takže pojďme na to, pojďme rozbít Iris. Dobře, jsem v životě nehrál a vypadá to velmi jako přátelská mapa. Teroristi. Joha, to skončilo. Zahřívací kolo. Je tu někdo? Jinak kdo mi bude psát? Ahoj. Umřel, špatný. Ne, vy mi budete psát, že jsem Já jsem to chtěl říct, pokud mi budete psát, že jsem špatný, tak ano, já to rozhodně vím. A neříkám si, že jsem nějaký. Jakože profesionál v té hře. Počkej, já jsem sám. Dobrý, umřel. To ale už jsem to začal trošku jakože se bát, že to se děje, ale umřel, dobrý. Dobrý. Kauja. Ok, čau slapičko. Tak tě rád poznávám. Ok. Tak jsem asi špatný v té hře. Wow. Ty kráso, cože neumřel hned. No možná s pistolkou asi není nejlepší hrát, že jo. Šitán! Zase Kaju, kámo. Kaju má cheaty, si myslím. Kaju, ty se mi nějak nekaju. Je zde někdo? Nějaké CTčko? Dobré, čau, chabr, jsem pomohl. Jsme chabři, kámoši. Tady ještě někdo, tady můj kamarád. Okej. Zase ten Kaju, kámo. Ten Kaju, ať jde do Kaju, protože ho nemám fakt rád. Jde do Kalu, ať se jde utopit k nám, pojď k nám! My tady budeme vítat v naší dědině. Tě utopíme v našem Kalu. Aby si To je aim, vole. What the dog doing? Tady to je aim, tady ten cápek má aim, okej. Okay. Já se svojí bonusovou zbraň, ne? Ne. Dobře, ne, dobrý, chápu. Ne. Oh shit. Here we go again. Aha! Tak když mi jdou dozad, vole, myslím, že tady to bude hlavně o mých rejdžích. Vůbec se bojím se sedmi hápkama tady chodit, no. Ten je špatnej, haha! Hele, achievement. Nemůžu se ale přečíst. Jsou tlaky, mámo. Tady jdu za kamarádem, tady jdu za nějakým Davídkem. I will find you. And I will kill you. Huh? A shit, to jsem si nevšim. Mecheche. Dostal, neskoušej. Jak to? Já jsem slepý, nebo já nevím. Zde jsem nechápak mě mohl trefit. Aha. Zase tam byly dva, ne? Nebo jsem prostě špatný já? Ale ty mám jako zbraničku. Tec, jdeme rozbít. To dobře, ten cápek tady vedle mě. Kámo, hraješ Fortnite, nebo cože dáváš no scope, ty? What did he say? A on taky umřel. Špatný. Všem hráčům bych urval p*** za tohleto. To jsme my, jopi. Jaký bude mít Vexík přezdívku? Zkušený kadeřník. What? Bro, what are you talking about, man? Nejvíce headshotů bez zabití. You stupid. Aha, takže já dal 3 headshoty, aniž bych to čekal. Dobře, já to chápu. Dobrý, v pohodě. Chill, bros, I know it. Protože jsem hodně velmi kluk a vím, že to je zase nové videjko z nové série, nové hry, tak dáme ještě jednu hru, aby se neřeklo. Jsi takový hodný kluk, teroristi. Tak pojďme jim ukázat, kde je Vexin tady, vole. Vexin, vole, tady běží. Zabij slepičku. Huh? Zase Kaju? Oh, hell no. A jde Kaju do p***, ale už. Kámo, Kaju, ty mě dokážeš tak na p***, to není ani možný. A jdou dostat bídu. No. Skill umřít hned na prvního cápka.
Upotřenci! Aha! To už vypadalo, že padá! Ha! Špatné. Dostal si vypleskáno. Ty taky. Jo, to se, vy se vezete, vole, vexin vás, pes. Kaju. Kaju je pí... Kaju je člověk, který... Jsem Gačka, vole. Však je tady jenom ten Kaju, ne? Majky, mačí ty. Kaju ti dominuje. Víš, kdo tě taky dominuje? Třeba tvoje máma. Yeah, boy. No, no, good game. You're so good. You're good. Yeah, yeah, GG, bro. Takže já si myslím, že pro tohle video by to mohlo být všechno. Pokud byste chtěli další, dejte like, odběr. Nejsem nějaký god, jo? Ale myslím si, že moje rage se vyplatí sledovat. Takže dejte všechno a čau!